nějaký pocestný. Dobrý den. Cítím člověčinu. Fuj! Na pavu! Eh? Fuj, že tě huba nebolí! Pozdrav Satan. Čau. Co tady chcete? My jsme se přišli zeptat, tak směle. Na procházku jste. Na procházku. Na procházku, ale tady pan vodník říkal tam z toho ze statku, jestli máme byli zeptat na klíče od druhé. Nějak vodníci, vodník příšeli, tfoj! Mokrá zába jedna. Mariášek! Mariášek, mluvíte někdo? Jo, já. My tady s Korundem, my jsme si rádi hodili list a tady Jášek s náma nemůže už hrát, on má v nebi, dostal zaracha. Tak nemůže, potřebujeme jednoho do hry. Jo, tak já. Jo. Hrát s lidma. Korunde, hej, no ale. Jako klíč? No! Budeme hrát o klíč? Vy chcete hrát? No mohli bychom Korundě o něco rád, ono to má větší šťávu totiž, víš, kamarádičku. A co dostaneme my? A, no dobrá, dobrá, tak já jsem pro, tady je. Ale děti, to my dáváme do hry. Pojďte sem, ať vás nezkrátno. Já se přihlašuji jako Saska. Já taky. Tak ty jsi Saska, já jsem hrála. Já se nejodvážnější. A umíte to hrát? Ano. Víte, Mariášek, vám... Hej, tak tady holším prší, když to moc rádi nemáme. Prší. To hrajou ty zelený zabincové. Tak pojď třeba ty. A čeby si vybrali. Já si posaď. Ale nejdřív my začneme hrát. Má to malý háček, holčičko, víš? No takovej moupisek tady máme. A nemusíš mít strach. Tady je 18, a nemůžeš podepisovat. Hele, Korunde, nechtělo by to jako postaru tak poctivě pášem, rozumíš? Ticho. Jako jestliš krví. Krví. Ale to už nemůžeme. Přece Lucifer nám to zakázal, od té doby, co je v tom Bruselu s tou andělou. To je pravda. Topíme plynovýma koflema. Je to všechno na prd. Tak teda. Lucifer, takhle, tak pomalu. Tak tady nám to podepíš, ničeho se neboj. To je jenom dušička, to tu ty stejně nestojíš. Aj, jak pak se jmenuješ? Anna. Anna, no teď tam máme u nás. Svatou Anu. Druhou svatou Anna. Víš, hezký pták, to má dnešku, ale učej, pěkný věc. Tak, Korunde, já to rozdám. Dej to. Tak. Hanče, ty prohraješ, pro tebe. Ty prohraješ duši. Dobře, když vyhraje, klíče jsou vaše. Anče, když prohraje, duše je naše. Anče, snaž se. A kdyby náhodou prohrála, ať vyhraje, to by to chtěla zachránit? Pak může další třeba. Ona neprohraje, děti. Ona neprohraje, Korun to hraje jak porocnej, rozumíte, jo? A schválně, kdo to dneska vyhraje. Tak, Korunde, jsi na tahu. Stojí. Stojí? A stojíš, Korunde. Nestojím. Ona stojí. Tak jednou. 8 kulí jako Sarajevo, chlapče! Na to mám taky odpověď. Tak hraješ, holčičko. Tam jsou zelený, jsi barvoslepá. Osmička. Čuchám peklo, holčičko. Tak si asi budeš muset líznout. A já ti to tam lestí hlupení zelený, Korunde. Já jsem vyhrál. A bereš mě, holčičko. Jdem si mě. A sporek. Máme ročičko. Já už tě mám ročičko. A seš naše, Andulko. Naše. Naš hroši, pánovi. A choď, fešáku. Jo? Choď. Nejdi se nám podepíše. Podepíš se nám, chlapáku. To dáš. Ale je to tak, že když vyhraje, tak má klíče i Aničku? Ne, má jenom klíče. A jak to se ani Aničku? Já budu hrát za Aničku. Jak, co peklo schvátí, už nikdy nenavrátí. To je čistá duše,
Aničky. Já si zahraju tu pohlídku. To já nejedno. On už je jenom zde, oni nám to v té úteku zakázali. Já mám svý čerce, já mám nápad. Takže ten úpis je neplatný, když vám to zakázali. No ne, rovina moc, ale to Antoníče nás nepráskne, neby on až dostane vycházku, co se sám. Koupí se, rozdej to krunde, já to zatím tady schovám. Nám to ještě neukradli. No ale moc tak jim nepřibližujte, nebo vás vezmou i bez smlouvy. A je toho jsme mohli kuchnout, korunde, toho jsme mohli kuchnout. Vypadá šťavně. A jo, to je lupen, s tom celým kostech. No jak on dost naš seď, aspoň ty kýž máme, když na... Hraj ti, cucáku. Anička, a ti tam nekoukám. To je divný, jak jsi to rozdál. Já jsem dělal, co jsem mohl, jo. To je špatný. Takhle ti to tam lupnu. Do prčic práce, něco s tím dělej, korunde, doufám, že máš ESO. Mám ESO. A ty nemáš ESO. A, tak korunde, hele, a máš ještě jedno? Nemám ještě jedno. Tak já nevím, třeba, jaký chceš. Kuhle jako v Sarajevu. Hraj, mladá. Kuhle ty mám. Takhle. Já nemám. To je velká škoda. Bude možná dušička. Nebude. Dušička bude. Žaludy! Já jenom se dušička. Ještě není. Paríž. No. Co na kondo? Bude to debil. Karbonáry, musíte se snažit. Dušička musí být naše. Kule! Ne, to je spodek, to nemůžu. A proč bys to nevšim? Pám, že já jsem poctivej čas. Ty nějaký divný ocifer nám říká něco jinýho. Neukazuj mi. A je to červený. A to je hubu. Na kondo jde o všechno. A to je zlý, to je zlý. Dobře to hraješ, karbonáre, dobře! A červený! Kde seš to ty? Antoníčku! Nefixuj nám to tady! A červený! To tvá kule! A červený! A stojí! A stojím teda! A červený a prší! Já žádnou kartu nemám, to asi spadlo tady odsaď. To spadlo ze zhora. To spadlo ze zhora, prohrál si. Prostě to prohrál. Tak já prohrál ty klíče vyhraju. Tak, pojď, tak kdo dáš ti. Tak kdo dáš ti. Upis. Upis je dobře schovánej, korunde. Tak se pop, podepiš mladíko. Kaťka, to nás moc nepochválí, ale to je lepší. Přeštění to je? Čibon. Ty seš ten zlobivej Timon, o tobě tam máme už nějaký ty poznámečky u nás. Máme těpíka. Ach, to schovám, ten budu nedávám já, protože ty seš nebelo. To vůbec se nám to nedazilo ta hra. Já jsem skončil rychle, neumíš si namíchat karty, to no. Ach, chlapečko. Já myslím, že by to měl zamíchat Timon. Nemluv nám do toho, že to povědět nám. Já to vyhraju i tak. Když si ty karty namíchají? Tem tere! Kule! To čertě, co mi fixovali. Stojíš! Dostanec! A nestojím! Já bych si odpočal chlupu. Tak. Šimule, víš to, že házejí karty? Ah, na kule, a máš sedničku. Vidíš, co mě existuje. Co chceš? To je dobře, já mám všechno, plnou ruku toho. Žaludy. Tak si lidi můžeš líznout. To tam nebylo. Slibuju, že to tam nebylo. Nevadí, já si líznu. Nečaj mi na rohy. Tak tam necháme ty žaludy. Já tam vidím červený. Tak jsou tam červený. Červený tam jsou. Furt má kule. Ale já ti to nekoupím. Kule.
Tak si lízni. Lízni si ty chlapce. To vypadá na naši dušičku. Takhle jsem si dobře nezahrál už 300 let od té doby, co jsme do pekla poslali všechnu tu loupežickou chátru. Tak si dám tam podepis. Faj, faj, kolik mě rozdej to. No, Korunde, dobře jsi mi to rozdal, Korunde. To je lupen. Tak, mladej, začni. Tech vám pilou ruku. To je dobrá barva. No jo. No. Kule. To je špatná barva. Kdo řekl ponocnej, Korunde? To je špatná barva. Tak kule. A já bys věděl, něco peklo slíbí, to platí. Tady je máš, Matěj, abyste zachránili svoje kamarádičky pekelného ohně. Tak nám zítra do oběda narovnáte metrovou hranici dřeva. Na to. My si kvůli přijeme klát do ležení. Tam nechto takhle u dřevníků, my to tam máme rádi, to máme odčihnutý s Korundem, když vždycky se chrní, tak jsem tam ohřát tomu vašemu ohni, tak tam metr. Myslím, že to je další dušička. No, nebo Antoničkovi se to nelíbí, že tady zase mostí metr. Tak, rozumíme si? Tak, můžete jít, děti. Yes.